No jo, nám vypadl brok, hezký. Na broky tady ten zásobník jaksi není vhodný. Pouze na diabolky, ale broky je tam taky možné dávat.
je to nabitý a pak stačí jenom pažbu zlomit. Minimálně třikrát natáhnout lámáním. A aby jsme získali maximální výkon, tak bude potřeba 10krát ji natáhnout. To si ukážeme za chvíli. Teď se dáme do montáže mířidel. Takže. No, easy to není rozhodně. Bude lepší zásobník odendat. Ale dáme to spíš na prostřední bod. Teď se dáme do předního mířidla. Necháme to hned na prvním bodu. Zašroubujeme jej. Pevníme pevněji. No, uvidíme. Uvidíme, jak to bude fungovat. Hej, ten zásobník, ten je vlastně jako pro okrasu. No, dají se do něj i nasypat broky a dá se používat jako přepravní kontejner pro broky neboli diabolky. Ale absolutně nemá tenhle otvor žádnou spojitost s tím, že by se sem sypaly nějaké broky. To rozhodně ne. Broky se sypou. Ty budou vlastně. No, tady z druhé strany to je přesně tak. Tady. Tady to se takhle odklopí směrem doprava. Objeví se otvor a tam se sypou broky. Když se jich tam nasype dostatečné množství, přibližně kolem těch 350 by se tam mělo vejít, tak by se pak měl pomocí tohohle tlačítka, když se stiskne, tak by se měl otevřít kontejner tady uvnitř a přibližně 18 broků by se mělo přesypat tady do téhle komory a poté by se měla při nabíjení brok by měl být vložen do ústěvé hlavně. Po stisknutí téhle pojistky na zadní straně se nám vyšoupne
pažba až na maximum. A teď zásobník. Po stisknutí tady té pojistky by měl jít zásobník v pohodě zasunout do zbraní. Ukážeme si zde. Stiskneme a lehce zasuneme. U pažby stiskneme toto tlačítko a pažba nám jde vysunout. Pažba nám jde vysunout a teď z toho máme. Teď to nezabírá ani ne, no, já bych řekl těch 60 cm zhruba. Teď máme ze zbraně 60 cm zbraň a můžeme ji přepravovat jednodušeji než s pažbou, je to takové nepraktické. No a bez pažby si ukážeme celkový vzhled zbraně, jak bude vypadat. Nevím, jestli by z toho šlo bez pažby střílet. Šlo by to, ale ta pažba se mi tam líbí více, je víc takové praktické. No. Asi tak, no. No, teď zkusíme z toho vystřelit. Pumpuje se to takto. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a deset. A zbraň je nabitá. Jestli nám bude víc vyhovovat ten druhý. Tak to víš, že je to přes ně lépe vidět. Se zkusíme teď z toho vystřelit. To ani ne 3 nebo 4 metry k tý plechovce, tak uvidíme. No pěkný. V plechovce díra jak svině. No. A tady máme obtisk do zdi přímo. A dost velký. No, jo. Tady to proletělo. Plech je úplně promáčklý dovnitř. No a tady to vyletělo. To je nám ten brok, nebo ta diabolka vyletěla. Koukám, že nám to už tady udělalo čtvrtý obtisk, ty vole. Asi budu zase muset vymalovat. Řeky nechávají vody za sebou, ohřívají se a uživí více živočichů. Indické řeky jsou domovem pro ty nejspolečenštější zvíře. Vítry hladkosrsté vytvářejí rodinné skupiny až 18 členů. Ale posiluje také společenské vazby.
Takhle je to dobré. Jsme trefili pětku. Pětku. Trefili jsme tu pětku. Tu pětku jsme trefili. Kdyby se mi tak neklepaly ruce, tak trefím snad i blíž k tomu středu. No. Dobrý, no. Optika by byla dobrá, jenom kdyby to umělo pořádně zaostřovat na větší vzdálenosti. Mm-hmm.